děkuji za zhlédnutí videa. A tam, no, prostě to byla sbírka mojich psů. A tak děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se na něj někdo díváte. Mi tady spadl pes, no. A táta mě představuje, ale aby to bylo jen tak prostě jsem brát něco jiného než psa na představu teď. A tak, zatím pa.